Městská policie v Mariánských lázních se v posledních týdnech dočkala hned několika významných změn. Kromě přijetí tří nových strážníků se také intenzivně pracuje na modernizaci městského kamerového systému. Tak po dlouhé době se nám podařilo naplnit stavy městské policie a já pevně doufám, že nám to vydrží. Všichni příchozí strážníci nebo noví strážníci, jak pevně doufám, jsou schopní. A pro město Mariánské lázně to znamená, že snad budeme moct od nového roku postavit i dvě denní hlídky, což by přineslo samozřejmě větší bezpečnost, větší, větší dohled nad pořádkem ve městě a samozřejmě také lepší kontrolu. K získání nových strážníků přispěla také náborová kampaň. Udělali jsme samozřejmě kampaň, díky tiskové mluvčí jsme udělali PR-ko takzvané městské policii, ve zvedení města se nám podařilo domluvit zvýšení mzdových prostředků, což nepochybně pomohlo a samozřejmě zkvalitňujeme techniku a snažíme se dát tu městskou policii trošku do povědomí. Další důležitou novinkou je zmiňovaná modernizace městského kamerového systému. Zastupitelé města odsouhlasili nákup nového hardwareového vybavení pro obsluhu kamer za zhruba 137 tisíc korun. Tak my kamerový systém rozšiřujeme postupně. A právě postupním rozšiřováním jsme teď narazili na takzvanou hranu, kde jsme zjistili, že potřebujeme i nový hardware. A to je takový kus železa, který nám pomůže ty kamery rozsvítit, protože chceme rozsvítit na více obrazovkách, protože těch kamer máme ve městě už opravdu hodně. Takže si slibujeme od nového počítače, že nám pomůže i zkvalitnit ten kamerový systém a i rozšířit do města. Současné zařízení má nedostatečnou kapacitu, což snižuje kvalitu obrazu i záznamu. Modernizace umožní připojit více kamer a výrazně zlepší celkový výkon systému. Městský dohledový kamerový systém v současné době má víc než 50 kamer. Kamery jsou samozřejmě rozmistovány po dohodě nebo ve shodě s městskou policií, policií České republiky a samozřejmě tam, kde potřebujeme dohlédnout na pořádek nebo tam, kde se velmi často tvoří černé skládky, ať už je to v okrajových částech města nebo u kontejnerových stání. Už jsme díky tomu odhalili i několik původců černých skládek, kteří za to obdrželi pokuty, takže i tomu veřejnému pořádku z tohoto směru to velmi přispívá. Některé problémové lokality, jako je oblast okolo Luny, zatím kamerový dohled nemají. Starosta však potvrdil, že město plánuje rozšířit kamerový systém i do těchto oblastí, kde se často vyskytují problémy se zvýšenou kriminalitou a nepořádkem. Ano, okolí Luny bude pod dohledem kamarového systému. Víme o těch problémech, které se tam dějí. Jsou tam velmi, zvýšené, velmi zvýšená činnost městské policie. Mají to ode mě dokonce nařízeno. Další novinkou je zavedení tísňové linky 156, která zajišťuje přímé spojení s městskou policií Mariánské Lázně. Linka je v provozu zhruba měsíc a zatím funguje velmi dobře. Tak linka 156 není úplně nové číslo. Linka 156 funguje v České republice o vícero městských policí. My tady v Mariánských lázních jsme ji zavedli nově proto, protože tady se lidé dovolili na městskou policii do Chebu a bylo důležité rozlišit, aby se dovolili na městskou policii v Mariánských lázních, takže to po vzoru jiných městských policí, jako například v Karlových Varech a v Ostrově. Díky těmto změnám můžeme očekávat lepší bezpečnost ve městě a efektivnější zásahy městské policie při krizových situacích. Pro ZKTV Barbara Kačírková.